vás samozřejmě všechny vítám. Především dneska mimořádně nebudu jako první vítat ženy, ale všechny děti, potom všechny dospěláky a potom všechny ostatní. Takže všem hezké, ještě jednou hezké sobotní odpoledne. Takže hned v úvodu nás čeká několik málo vystoupení. Čeká nás taneční vystoupení pod vedením paní učitelky Dity Chadimové, vystoupení moderního tance, pak nás čeká vystoupení těch nejmenších, Berušek, no a pak nás samozřejmě čeká tamhle na trávě ještě vystoupení rytířů z Arnau pod vedením pana Libora Halíka. Dostleskat, ať se holky tolik nestydějí, jak to z nich spadne, pojďte. No to je ono. Ono z nich ta tréma spadne, šup, to je ono. Velký dík tanečnímu kroužku moderního tance pod vedením paní učitelky Dity Chadimové. Papír, prosty, plachovky a skrýnky, papírové kartony.
pojďte mi zamávat. Ahoj, kdo má rád mimo ně? Jo, a kdo rád soutěží? Půjdem nahoru a dolů. Jsem ředitel ligy Silas Velezadek. Zpíváme, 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 zpíváme. Super, kluci a holky, já si myslím, že kroky vám krásně jdou a že si můžem dát tu naši rozcvičku. No, já vím, že se s tím osvědčil. No, vidí. Bolo. Borovice. Tady. Jedinej jako jehličnatý opadává. A podle jedné barvičky. Montřín. Je od D. Jenom lehče písmenka. Dub. A co jste na dubu? Žaludy. Tak, kdo nás nebyl podnesen, nebojte se, máme tady zvířátek dost. Pojďte, pojďte. Pojďte si vybrat zvířátek. No a povídali jsme si o velkým prasetí. Podívali jsme tu velikou hlavu. Když najdete krásně okousanou šišku ze smrti, tak to je většinou práce ve verky. A co ty máš? Podívejte se, jaký má ostrý zoubky. Vidíte to? Takhle vypadá lebka z lišky. Vidíte to? A mám tady ještě z jezerce. Podívejte. Ale podívejte, ta je úplně jiná. Vidíte to? Kdo má z nich větší oči? Liška, podívejte, tam strčíte palec. Ale je mu tak malíček. Protože jezerce spíš uvidíte v noci, to je noční živočich. A ona by se v té přírodě zase vyznal, tak podívejte, ten má zase větší nos. Jo, odpá, tak co pak asi bylo? Že chceš ukázat, jo, jak jste se potkali? Tak jo. Vy na zahradě, já nechci kapel. Bariko, tak jí jenka, ale jsem to znal. Bari, pěkně. Ono, tak, děcka, jako doma. Vysyp to, všechno. Udělej bordel. Chovejte se jako doma. Rádi, dělej bordel. Děti, pojďte do svého pokojíčku. A kde sbírat bordel? Přišla. Na mě nespadneš, takže co chceš podat? Co chceš podat? Co ve? Do modrý tečky, mílo. Kam to budeš jít?
Tady jsou baterky. Tady jsou baterky. Baterky. To je hnědá popelnice. Tam patří dětská chleba. Bio odpad. Jo, to bylo rychlý. Super, děkuji. Dobrý den. Jo, je to tam a nahoře a sama. Jo, tak. Tak, a tam tu dolů. Tu nahoře. Tak, ale musíte se mi tady trošku srovnat do řady, jo? Trošku se mi tady všichni předbíháte a to je potom nespravedlivý. Některý čekají důl. Hele, a zvládneš to sama, nebo ti bude taťka pomáhat? To je brácha. Hezky, pěkně, sobráč. Se omlouvuju. Tak, vyměním. Hezky. No ještě to na 4. Taky další, jo? Tak jo, Úplně chronologicky. Jsou věci na odchyt, chytová puška, poukačka, chytové šipky. Víceméně ten princip je úplně stejný s tím, že teda nelovíme opice, ale používáme to vlastně uspávání a uklidnění psů, tažmo zvířat. Je vlastně jedna varianta, buď to je ta foukačka, anebo vlastně máme klasickou, jo, vypadá vlastně princip je stejný. No, s tím, ale musíte z toho odvodit, pak máte tady vlastně trénink, podle toho. Jak to jde, Evičce? Evičko, jak šlo tancování? Dobrý, ani se nestyděla. Tak mi řekněme, na jakou barvičku můžete jít? Na zelenou. Na zelenou. Na kterou musíte stát? Na zelenou. A na oranžovou? Kdo má rád zimu? Kdo má rád zimní období? Co? Ty. A co rád děláš v zimě? Let's go.
pozor, sklouznem se sem. A na druhou. Loučíme, bye bye. Dnešní odpoledne tu s náma byla naše animátorka Barča, potlesk. Také tu byl náš animátor Kuba. A za celý kolektiv www.vikyhosvět.cz se s vámi loučím já, kamarád Viki, ahoj! Všichni ruce nahoru. A pojďte si s náma plácnout. Kluci a holky, dnešní den dětí jsme si s váma naprosto neuvěřitelně užili. Já to neříkám často, ale byli jste opravdu snad nejlepší publikum, co jsem kdy na dětský den měl. Tak jo, kluci a holky, mějte se krásně, my se s vámi loučíme. A někdy příště, ahoj!